Tehdy jsme se fakt řezali násadama od krumpáčů. Hermiona by byla prostě asi o 3 roky starší než ostatní. No jasně, To ta je je jako pecka. fakt přejít, to je jako fakt přejít z Hurvinka na Shakespearea. No, doufám, že se někdy dostanu k tomu, abych odvyprávěla ty příběhy, kdy se tyhle dva právě setkají a stanou se jako dost To hrozný věci. chceme, to chceme. No holky, to si ze mě snad děláte legraci. Takovej nepořádek tady, já se z toho snad zblázním. Není uvaříno, nažehlíno, já mám volno a na to volno nemám ani čas. Já jsem se potřeboval válet, teda psát. Jako, jak je tohle vůbec možný? Tak, holky, a budou tresty. Holky, co se stalo? Urazil si nás! Přijdeš auze! Ahoj lidi, já vás tady zdravím u Černý neděle. Jsem rád, že pozvání přijala Martina Dary Antonínová. Ahoj, Marťo. Ahoj, Jirko. Děkuju moc za pozvání. Rádo se stalo. No, my tě teďka vytěžíme, potřebujeme od tebe spoustu zajímavých informací. Hele, první, co mě jako zajímá, co vlastně znamená ta Dary, případně vlastně Darion, že jo, původně. Tak co to znamená? No, to je jako úplně původně, kdysi dávno, když jsem ještě vůbec nevydávala, ale už jsem psala, tak jsem psala příběh, který byl jako pro mě a pro moji tehdejší přítelkyni a ona měla, a jako že jsme vymysleli navzájem, nebo chtěla jsem, aby jsme si vymysleli navzájem jména těch postav, jména hlavních postav, dvou hlavních postav. No a já jsem pro ní vymyslela Sandiaru a ona s tím měla tak trochu jako problém, tak jsem jí tak nějak jako, tak jsme to tak nějak dávali spolu dohromady a vypadl z toho Darion. Nebo, no, ale já jsem to pak jako začala, o nějakou dobu později jsem přičuchla k LARPům a tam prostě jako byly ty jména jako důležitý, tyhle ty přezdívky. A sice jsem jakoby tu knížku o Darionovi a Sandiaře nikdy pořádně nedopsala, ale jako ty postavy mě jsou do teďka hrozně blízký a tak jsem si říkala, jako, a tohle prostě jako byla moje postava. To byl barbarský válečník, který pak jako tam prochází nejrůznějšíma proměnama. A no, bylo to trošku šílený. Pak jsme se rozešli. Tak to bylo ještě šílenější a Barbar, on vlastně původně se jmenoval Ars, což jsem tehdy ještě úplně nevěděla, že je jméno, který je docela špatný nápad, když se vezmu třeba němčinu, kde máš Arš jako zadek, že jo, nebo, aha, jasně, jasně, jasně. Nebo As v angličtině, tak jsem prostě pomenovala hlavního hrdinu Ars, což byl fakt špatný nápad, ale dobrý, tak nikdy to nevyšlo. Ale pak prostě jakoby přijal jméno Darion až po těch proměnách nějak, no. A vzhledem k tomu, kam ty proměny nakonec se jako vedly, jako samozřejmě, že tam byla nějaká jako změna pohlaví a tak, tak prostě tam byla Dary. Jako, no jako tehdy to furt byla Darion, jo? Mm-hmm. A vlastně jsem i tehdy jako měla takový
stránky, na kterých jsem jako maličko dělala jako jak larpové věci, tak jako svoje psaní a zveřejňovala jsem tam nějaké svoje první nečitelné povídky. A tam jsem právě udělala i sekci, ve které jsem jako dala jiné Dariony na světě, který jako, jo, spoustu Darionů různých, jo. Byl tam nějaký americký právník, byl tam nějaký komiksový španělský superhrdina, prostě komiksovej, který měl nějaký fakt divný schopnosti. A byla tam taky taková jako fakt, no řekněme, Bčková pornomodelka. Dobrý, dobrý. Která tak se jmenovala Darion. To jsi to vyčerpala no, dost? Všichni si dělali ze mě srandu, jako, a že jsem to tam dala, to, jako, že to je dobrý fora tak. A já jsem ve své hlavě věděla, že to je, že spíš mám jako radost, že Darion je i ženský jméno. No jasně, jasně. Hele, naťukla si ty LARPy. Já jsem nikdy LARP nehrál, nebo nežil, nebo já nevím, jak se to teďka jako by se dalo říct, ale představ mi ho jako LARP. Já si to představuji jako hru na hrdiny, akorát je to ještě prostě víc, jako prostě pojďme si do toho zahrát jako to divadlo. Já jsem se k LARPům dostala jako přes bitvy ze začátku a vlastně jsem, že moje první představa, tehdy to byly prostě dřevárny, někdy kolem roku 2000 a to prostě byly, že jo, velký akce pro třeba jako i stovky lidí, no tehdy stovku lidí a pak později stovky, kde vlastně prostě se lidi rozdělili do různých stran, třeba bitva Pán prstenů, tak tam prostě byla bílá strana, černá strana, skřeti proti elfům, proti Gondoru, proti Rohanu, proti Umbaru a tak dále a tak dále. Trpasíci z Morie. No a lidi tam prostě přijedou, snažili se už tehdy mít jako nějaký kostýmy, aby prostě vypadali jako, že patří k té své straně, ale hlavní rozdělení tehdy vlastně byly ty barvy. Takže Gondorani přijeli všichni modrý, křeti přijeli všichni černý, elfové měli bílou a tak, jo. A jakoby cokoliv dalšího, co na tom kostýmu bylo ještě jako hezkýho, fantasy, tak bylo už takový jako plus, jo. Jako samozřejmě lidi se snažili mít fantasy kostýmy, ale já jsem na tu svoji první bitvu dřevěnou fakt jela takhle, že jsem měla rozstřížený tričko, takhle jsem měla jako nějakou koženou tkaničku, kterou jsem tam sama natáhla. Měla jsem nějaký prostě jako z prostěradla udělaný plášť a kanady a džíny. Nebo, ne, počkej, kalhoty od kimona, černý kalhoty od kimona. To byl můj prostě úžasný první LARP. Jsme byli Rocklinka, myslím, jo, jak jsem byla nějaká, nebo možná jsem byla i elf a vlastně jsem byla skoro celá černá, jenom jsem měla bílou pásku takhle. No a mě to hrozně nadchlo, to se mi prostě strašně líbilo. A počkej, takže tehdy to jste se tam teda potom prostě jako fakt zhrubali prostě, nebo jo, to bylo nějak secvičený? Počkej, ano, musím, toto důležitý na tomhle tom je, že jsou to věci s pravidlama. Aha. Že tam je prostě určitý zásahový, tehdy tam prostě byl a pořád se na to na mnoha místech jede. Máš prostě zbraně, dřevěný, dneska už jsou jakoby hodně obalovaný, hodně vyměkčený, aby byly hodně bezpečný. Tehdy jsme se fakt řezali násadama od krumpáčů. A jako ano, měl si zastavit svou ránu, jo. Ale spousta lidí to tam držela poprvé, takže ty rány moc nezastavovala. Takže ano, jako řekněme, jedno nějaký vážnější zranění na bitvu bylo celkem normál. Ale jakože, jako jestli se zranil jeden člověk za bitvu, tak je to furt dobrý přece výsledek, ne? No to byl normál, no. Ale jakoby, to myslím zranění jakože odvoz do nemocnice, jo, takhle. Ty bláho, jako, jako prostě nějaký naražený prsty, protože prostě člověk strčil jako do krytu prsty a takhle mu tam přistála násada od krumpáče. To jako, to tam bylo běžný, jo. Každopádně, ty zbraně měly nějakou předepsanou dílku, obou ručka byla 110 cm dlouhá od konce dílce po špičku meče, jedna ručka byla 90 cm dlouhá, k tomu si mohl mít štít, ten měl snad, já nevím, 50 cm jako na průměr. A to jsou jenom jako příklady, nebylo to tam vždycky takhle, ale vlastně z začátku tam byly vlastně jenom jako fakt štít, jedna ručka, obou ručka, jo. Obou ručka se musela držet oběma rukama i při zásahu, jedna ručka prostě jednou. A zasahovat si směl jakoby lidi jenom v povolených zásahových plochách, takže prostě hlava byla zakázaná plocha, pak to bylo prostě jako od ramen dolů až po kolena a
Občas to bylo... jo, a myslím, že ze začátku to bylo po lokty. Jakože že před loktí a ruce už nebyly zásahová plocha. Jasně, potom aby ti to nevysekli třeba tu zbraň nebo něco. No spíš, aby prostě si nepřicházel o ty prsty úplně, jako že by na ně lidi i mířili, jo. Jo, a ono i klouby, jako byly vyřazená zásahová plocha, aby prostě lidi jako nemířili schválně na lokty nebo na kolena. A každý měl nějaký počet životů a vlastně jeden dotyk s patřičným nápřahem, aby to jako byl hezký sek a ne, aby to bylo jenom takový nějaký jako šmidlání, jako že tam prostě dáš ten meč a uděláš s ním jenom, já teď nevím, takhle. Ale fakt to bylo, jakože, tak, jakože opravdu, aby to byl hezký sek, tak pak to byl povolený zásah, nebo uznaný zásah. A pokud si prostě se trefil do místa, který byla povolená zásahová plocha, ubral si jeden život. No, ale počkej, když je to, jako já si to představu půjde jako by bitvu, to znamená, jakože prostě dva ty týmy se prostě do sebe pustili a to tam mezi nima jako měla rozhodčí, který to hlídali, nebo jako, jak to je? Ne, to bylo fair play. Takže důvěra. No, tak jako důvěra. Samozřejmě tam občas nějaký hádky o to, že někdo neuznává svoje zásahy, jako že prostě jako nebo si jich nevšímá, jako takovýhle hádky tam samozřejmě občas byly. Ale v zásadě tyhle ty bitvy fungovaly a fungujou prostě na bázi důvěry. Nevím, jestli už se něco nezměnilo, já už nějakou dobu na ně nejezdím, ale prostě v těch, já nevím, 15 letech, co jsem dělala, tak jakoby ona ta kultura postupně i rostla, jo? Takže třeba prostě později, už nevím, jestli teď už i bitvy asi budou mít jako zásahovou plochu celé tělo, kromě hlavy, ale pokud na těch bitvách máš třeba už jako i na dřevěných bitvách už dneska jsou třeba předepsaný na některých třeba železní helmy, jo? Tak pak prostě jako, jo, může být klidně i bitva, kde vlastně platí zásah do hlavy, jo? Ale to jako... Nevím, jo, jako může to být, vím, že třeba jako na železných bitvách se prostě do hlavy prostě praštit jako může, no. A nemělo by se, ale děje se to bohužel. No jasně, jasně. Takže když bychom prostě byli my dva prostě někde v té vřavě a já bych tě prostě třeba, nevím, sekl třeba někam do hrudi, tak v tu chvilku jako ztrácíš jeden život. No, to takhle to tehdy jako úplně ze začátku fungovalo. Pak prostě lidi samozřejmě mají jako neustálou tendenci všechno vyvíjet, takže pak prostě přišly různý jiný systémy. Jo? Třeba přišly systémy, Kormalen s tím myslím začal, nebo minimálně byl jeden, který to hodně prosazoval, kdy vlastně začaly být životy rozdělovaný na tělo na končetiny zvlášť. Takže ti třeba mohli vyřadit ruku. A když prostě ti někdo seknul do ruky, tak ti jako ubral všechny životy ruce, tak prostě ruku si nesměl používat. Tak si svěsil podél těla a jako hotovo, ruka se nesměla používat. Sesekli ti nohu komplet, tak si šel na jedno koleno. Sesekli ti obě nohy, už ses nesměl vůbec jako hejbnout z místa a byl si na kolenou. A sesekli ti tělo a to byla jako konečná. Takže to vlastně jako by nabádalo k tomu, aby člověk šel takový strategický boj. Jako Dobojovala jsi někdy do konce? Že bys přežila prostě tu bitvu? A z těch celodenních bitvách se jede jako, že ti dojdou životy a pak se jdeš někam reinkarnovat. Aha, jo, takže jako v nějaký hře jinak, prostě. Jinak jako ta bitva trvá jako mnoho hodin, jo. Ono by bylo celkem jako nudný, kdyby ses jako zúčastnil jednoho střetu a pak už jako a to byl konec. Takže je to vlastně takový jako neustálý, ty velitelé tam jako mají neustálý management toho, jako jestli už jim nabilo z těch jako zásob, teda z rezerv, zase dost lidí, aby už zase vyrazili, jo, jestli mají třeba počkat, než se lidi zreinkarnujou a vrátí se, nebo jestli mají prostě jít s oslabenou jednotkou dál a tak, jo, takže no, ale zase takhle to bývalo, tehdy to byly dřevní doby dřeváren, takže jako evoluce prostě postoupila. Jako všechno postoupilo, no, to ono hlavně strašná změna byla, jako když přišel film Pán prstenů, a na bitvu, na kterou předtím přijelo, já nevím, maximálně 200 lidí, nebo já nevím, 150, 200 lidí, tak najednou tam prostě nečekaně přijelo asi 800. Ten to mobilizoval Pán prstenů filmový. No, jako a pak jako pak myslím, že byly i bitvy přes 1000, jako prostě. A to už, to teda nutno říct, že když se nějaká z těch stran jako nějak
jako dala dohromady najednou a prostě někam prostě zaútočila a všichni začali rvát do útoku. Jako ten hluk strašlivý, který to udělalo, mi dotečka jako zní v hlavě a já si ho jako hýčkám, protože prostě když píšu, tak jako tak jo, tohle jo. Z toho je prostě hluk bitvy, jo. Jo, rozumím, ono je to a hodně ta adrenalinový. Prostě toho, jak strašně moc lidí běží, jak prostě a jak se to na tebe valí, jo. To, jako zajímavější bylo to potom zažít na železných bitvách, ale vlastně na těch dřevěných to byla taková jakoby takový první počátek toho, kdy jsem jako aspoň trošku jako nahlídla toho, jak by ta opravdová bitva mohla vypadat. Ono se do toho, člověk se do toho samozřejmě může, nemusí položit, jo, může to být tak jako, že jdeš na bitvu a bereš to jako prostě hru s pravidlama. A to by byla škoda. Ale v tom začátku jsem to hrozně prožíval, hrozně jsem se do těch her jako prostě pouštěl. No krásně o tom mluvíš, ty jo. Ty se zeptal na LARP a já tady celou dobu mluvím o bitvách, jo. No tak v čem je rozdíl? I bitva je vlastně LARP, jo. Jakmile jsou tam postavy, jakmile tam hraješ roli, i když prostě o té roli jako víš třeba jenom ty, tak seš jako na LARPu. Ale rozdíl mezi bitvou a světem, nebo LARPem, nebo prostě s nějakým sandboxem, anebo jako příběhovým LARPem, jako, to je jedno, nebudu říkat ty termíny, to stejně nikomu nic neřekne, ale i ty LARPy se pak jako v rámci sebe mění jako podle přístupu jejich organizátorů, podle tvorby příběhu, podle tvorby děje. Takže se tam třeba dá zažít jenom nějaký separátní různý dobrodružství třeba. Že to nemusí být bitva, ale může jít třeba o nějaký konkrétní dobrodružství. Někam jít, sebrat něco. Představ si to jako divadlo, kde nejsou diváci, ale v zásadě se jenom jako herci potkávají, lezou si navzájem do svých jevišť. Takže vlastně občas se na nějakém jevišti jako někteří herci objeví jenom jako diváci a občas prostě na některém jevišti i důležitý herci chybějí. No nic, to je jedno. Ale vlastně každý tam hraje to divadlo. Hraje ho pro sebe, hraje ho pro ostatní, hraje příběh své postavy a v zásadě buď jsou hry, ve kterých ten příběh vůbec není daný, kdy prostě tu postavu můžeš zavíst vlastně kamkoliv v rámci pravidel. Tam taky je ten bojový systém třeba dost často, nebo minimálně je tam nějaký systém jako nějakých soubojů. A v mnoha tělen z těch hrách ze začátku hlavně teda, teď je to myslím už jako na ústupu nebo ne tak častý, ty sice jsi udělal jako na začátku nějakou postavu, nebo prostě ti organizátoři s tebou udělali postavu, která měla načrtlej začátek svého příběhu, načrtlý třeba kam by chtěla pokračovat, já nevím, tak já ať řeknu nějaký příklad, třeba šlechtic se vrací domů po 30 letech do země, ve které se ten LARP odehrává a chce tam vznést nárok na trůn. A očekává, že tam najde nějaký starý přátelé, očekává, že tam najde starý nepřátelé a prostě chce získávat jejich podporu, chce vybudovat svoji družinu a chce prostě přemoct ty nepřátelé a usednout na konci na trůnu. To třeba může být prostě jako v takhle otevřeném světě, může to být prostě jako cíl té postavy a vlastně i jako její celý příběh, jakože, protože potom pro ní tato postava prostě se vyzná v těch šlechtických vztazích, má tam, jako vyzná se v těch zemích, má nějakou prostě historii, kvůli který odešla, má nějaký důvod, proč se vrací, že třeba, já nevím, v zahraničí prostě třeba furt válčila a teď už je tím unavená a vrací se domů, kde prostě chce najít lepší smysl života. Cokoliv, jo. Krása těch LARPů typu svět, nebo prostě příběh, je fakt ta, že se opravdu ponoříš do nějaký postavy a opravdu prostě seš ona. Žiješ. A můžeš si vyzkoušet strašně moc věcí. Já jsem, nevím, nikdy nezapomenu, jak jsem na jedné hře hrála učedníka nekromantických umění a tichonce jsem se tam prostě jako plížila se svojí parťačkou prostě po té hře. A vlastně vrchol celé mé hry bylo, že jsem si ulovila první oběť jako prvního hráče a udělala jsem z něj kostlivce. To byl prostě jakoby konec mý hry jako toho prvního ročníku. Pak jsem přijela na druhý ročník a ono to pokračovalo. Takže jsem prostě
už hrála jakoby prostě za stejnou postavu. Nekromanta, a? Který se chce stát ličem a který chce prostě jako prostě začít nějaký prostě svoje nemrtvý panství. A mně se fakt, a tehdy se nám fakt podařilo, že, nebo tehdy jsem jela sama, partěčka nemohla, ale vlastně jsem ulovila nějaký lidi, udělala jsem z nich nemrtvý, úplně se jim tím zkazila jejich hru, protože prostě oni měli svoje postavy, které chtěli jako něco dělat. To strašný výčitky svědomí. Prostě jako, že jsem ten záporák, že prostě dělám hnusné věci, ale současně jsem jim jako mohla nabídnout jako hru jako se mnou, jo. Já jsem ty nemrtví jako neměla jako nějaký úplně bezduchý loutky, já jsem je tvořila jako tak, aby to furt mohli hrát dál. A normálně ta hra přerostla v to, že to bylo asi pro, já nevím, 40 lidí. Pak na konci to bylo, že já jich měla 20, všech ostatních hráčů zbylo 20. A ať už ta hra byla předtím o čemkoliv, tak teď to bylo čistě o tom, jak se ty živí snaží přežít ten nápor těch nemrtvých. Dobrý. Pak to bylo neuvěřitelně epický. A vůbec jsme to nečekali. Nikdo nečekal, že by se tohle z toho prostě tam mohlo stát. Ale prostě ta hra tím získala neuvěřitelný grády. A bylo to fakt jako, že půlka lidí prostě si jako zažila ty nemrtví, což je prostě docela zajímavá hra. A druhá půlka lidí si zažila totální psycho, kdy prostě jako se báli chodit sami. A ta hra byla non-stop. Jo, ona jela jakoby prostě asi 4 nebo 4,5 dne non-stop. Takže i v noci prostě. Takže prostě jako lidi tam na sebe vyskakovali prostě v noci jako z lesa a tak. To je paráda. To zní úplně skvěle, tyjo, to zní úplně navnadila. Hele, pojďme tedy odstoupit trošku od LARPu, protože ty jsi hlavně spisovatelka. Za mě můžu říct skvělá spisovatelka. Já tady mám knížku Křivé ostří, z který jsem byl naprosto unešený. K tomu se určitě jako dostaneme. Ale mě by nejdřív zajímalo jakoby tvý začátky. Jestli si třeba vzpomeneš na svoji první povídku, jak jsi vlastně celkově začínala se psaním? No, já jsem jako nebyla schopná úplně ze začátku napsat povídku, nebo spíš jsem ji ani nechtěla psát. Já jsem furt psala takový jako dlouhý příběhy postav, který byly spíš jako jejich život. A s tím jsem prostě začala už jako hrozně mladá. Že jsem prostě jakoby začínala s postavou úplně jako prostě, že v nějaký vesnici prostě se nějaká lovkyně rozhodla, že už jí to tam nebaví a půjde pryč. A prostě vyrazila do světa a tam prostě začala nacházet spoustu různých důvodů a způsobů, jak se stát jako slavnou hrdinkou. A nebo i hrdinou, jako to, jako jsem psala i chlapy, ale vždycky tam byla strašná spousta různých proměn, jako ať už to byly upíři, vlkodlaci, nebo prostě, já nevím, nebo vyložně tvaroměnci, no, ať už to byly změny pohlaví, věku, nebo čehokoliv. Vždycky mě to strašně fascinovalo. A prostě tady z té fascinace právě asi jako rostla ta, nebo vyrostla ta velká touha psát a něco vyprávět. A vlastně jako třeba, nevím, můj sešit v zeměpisu 6C prostě byl z začátku, tam byly 3-4 stránky zeměpisu a z druhé strany byl komplet popsaný něčím úplně jako nějakým prostě náhodným příběhem. A jako až že to skončilo až u těch, jako, až u toho zeměpisu a pak jsem musela vzít jiný sešit. No, ale prostě takže první povídka prostě byla vlastně složitá. Nejdřív byl první román. Ten jsem dopsala, taky přišlo Dračí doupě teda, který jako mě hodně, tam jsem dělala pána jeskyně hodně. A jak jinak? Taky jsem si na tom prostě cvičila to psaní a hrozně mě to fascinovalo, prostě to hraní na hrdiny. To bylo ještě před LARPama. LARPy pak jakoby tohle posunuli dál jako někam, kde jsem vůbec netušila, že se můžu ocitnout. Ale prostě to Dračí doupě, hnedka jak u nás vyšlo poprvé, to jsem byla v 5. třídě, tak prostě tak mě tak fascinovalo, že jsem z toho byla úplně, úplně pav. Ty jsi zmínila první román a to byl nějaký jako nevydaný, nějaký tvůj sešitový román? No. Ten nebyl sešitovej, to už jsem jako psala do počítače, to už jsem... Když tak nad tím přemýšlím, vlastně já jsem první povídku měla ještě předtím. Já jsem
Já jsem na Gimplu, jak jsem psala ty dobrodružství pro ty svoje kamarády na spolužáky, vlastně jsme to tam hráli v jednom kuse vlastně o přestávkách, tak tehdy jsem vlastně jako už něco napsala a jeden z těch kamarádů byl natolik dobrý češtinář, že jako řekl, že si to přečte a dělá mi v tom jako červený poznámky. Tím mi trošku zlepšil sloh, gramatiku a vlastně to už byla první povídka a vlastně asi i možná docela fungovala. Nevím, jestli bych ji ještě někde našla, ale prostě takhle, jako byla to hrůza, jo? No samozřejmě, ale to byly vždycky takovýhle, to už slyším od třetího, vidím za tebou píseň Oceli, tak to mi říkala Míša Merglová, já tam mám taky takovou zkušenost, takže to je jasný. Jasně, no. Jo, Míša ta... To měla taky úžasnou evoluci, ale ta už tady byla, tak to je... Kdy jsi prorazila, jakoby řeknu, myslím, že ty jsi poprvé publikovala Ústrak na vrbě, že jo? No. Já jsem na tom Gimplu pak jako... No, pak jsem nějak jako konečně pochopila, začala jsem psát něco delšího s těma postavama z toho Dračího doupěte, se svojí postavou a s postavou jednoho kamaráda. A postava toho kamaráda byl trpaslík Rhan. Což je vlastně hlavní hrdina Křivýho ostří, nebo jeden z hlavních hrdinů Křivýho ostří. Mm-hmm. A moje postava byla elfka Kruxia, která se zatím jako objevila jenom v jedné povídce, která vyšla ve sborníku Temný časy a byla tam vlastně jako mimino v té povídce. A protože to je taková... No doufám, že se někdy dostanu k tomu, abych odvyprávila ty příběhy, kdy se tyhle dva právě setkají a stanou se jako dost hrozný věci. To chceme. No, to chceme zjistit. Ale o tom, jak se setkali poprvé, byl právě ten strašný první román, který jsem jako pak začala psát. A když jsem ho dopsala, tak jsem to nabídla, tak jsem nevěděla, co s tím. Ale v té době jsem v knihkupectví, dnešním knihkupectví Arkham Čáslavský v Praze, ve speciálce, tak jsem tam jako chodívala už kupovat komiksy. A tam jsem se prostě zeptala Filipa Gottfrieda, jako jestli náhodou netuší, jako co mám dělat, abych jako vydala román. A on mi řekl, že jako, že on má nějaký kontakty na nakladatelství, nebo že by to jako dokonce mohl nějak vydat nebo něco. A vlastně tak jsem mu to přinesla. No, nedočet to ani náhodou a řekl mi, že fakt ne. Ale že zná někoho, u koho by možná byla lepší šance. A vlastně mě poslal za Michalem Broncem, jako, který tehdy už měl Straky na vrbě, začínal s nima dost. A vlastně to setkání bylo taky první setkání jako s dřevěnýma zbraněma, protože to bylo prostě, on mě pozval do Krtského lesa, že tam má nějakou akci, která se prostě Radosti nové hry, což bylo podle Pána prstenu. A tam byli prostě lidi, kteří tam si přinesli i dřevěné zbraně, například Míla Lins, jestli no, takže ano, takže jsem vylezla na Rostylech z metra, tam prostě stál jeden takový dlouhovlasý hubený kluk, velmi hubený, a měl u pasu dřevěný meč. A já jsem k němu, tak já jsem si tam jako taky postavila, že tam teda jako budu čekat na tom srazu a nikdo furt nešel. Tak jsem nakonec jako sebrala všechnu odvahu, přišla jsem k tomu člověku s tím dřevěným mečem a zeptala jsem se, jestli náhodou nečeká na Michaela Bronce. A on řekl, že ano. A já jsem se zeptala, jestli bych se mohla podívat na ten meč. Takže Míla Lins doteďka vypráví, jak jsem prostě jako první, co jsem jako prostě jako přišla, že jsem si mu chtěla sáhnout na meč, no, tak jako. Jasně. Pak jsme tam prostě šermovali a Michal Bronec mi pak řekl, že to je taky jako nedočet. Ale dostala jsem se k tomu, jako dostala jsem se tím mezi ty lidi, co píšou. A něco jsem se naučila. Byly různý workshopy, byly různý setkání prostě s lidma, co uměj. A pak byla nějaká i soutěž, ale prostě napsal jsem nějaký povídky, něco vyšlo, něco se umístilo v soutěžích. Jako v Drakobících třeba, nebo tam si už hostovala? V Drakobících trojce
mi vyšla první povídka, ta jsem se umístila sedma a pak prostě v dalším roce jsem byla třetí. Tak jsem toho tak nějak, no ještě pak už jsem vydala román, myslím, nebo chvilku potom to Křivý ostří jako křivý první ostří. Edici a už jsem toho... To byl rok 2004, že jo, co jsem si tady poznamenal. No, mě vlastně strašně mrzí, úplně hrozně, že já jsem vlastně o tobě jakoby věděl, já jsem si tehdy nakoupil nějaký knížky právě od Strak na vrbě a vím, že jsem si tam koupil i CDčko audioknih a byla tam ta zelená. Jo, od tebe. Tu jsem si naposlouchal, říkám dobrý a přišlo mi to jako taková, řeknu, vtipná nebo parodie možná na fantasy, jo, tam byly i takový vážný témata, ale bylo to jakoby formou těch goblinů takový jakoby veselý, vtipný. A vlastně potom jsem koukal, co si vlastně napsala dál a viděl jsem tam to Křivý ostří. A vlastně mě ten obrázek, vlastně jsem si řekl, hele, to je další jako parodie, to jako asi teďka počkám a možná si to přečtu někdy jindy. A vlastně, až když jsem viděl, v jakém to teďka luxusu vyšlo znova, tak jsem si říkal, sakra, tak to nebude parodie, sakra, to bude jako asi docela pecka, ne? Takže jsem si to koupil až teď a fakt mě mrzí, že jsem si to nepřečtu už dávno, protože to já bych už tehda by mi spadla čelist. Jo. A to mě teda taky, no. No, byla jako... jsi spokojená s tou původní obálkou, jakože když jsi předtím měla, tak byl tam asi takový i ty růžový oči, protože je to první román, ale jako by byla jsi spokojená? No, já jsem to kresl kamarád, za pekárek. A nejdřív jako odevzdal prvního takhle rhaná trpaslíka, tam vybíhajícího z knížky, a tam bylo pár prostě problémů. Tak jsme ho to nechali tak jako prostě udělal druhou verzi, to byla ta, se kterou to vyšlo. A ale víš co, tehdy to v těch obálkách, co tehdy jako prostě vycházely, to byla jako normální obálka docela, jo. Jako jo, dneska jak už jsou ty fotoobálky nebo prostě ty jako ty jinou technikou udělané věci, že to vypadá hodně realisticky, tak jako já se snažím říct, že ta obálka pro mě jako celkem vystihovala tu energii té knihy, jo. A no ano, to... Ty Křivý ostří není vážná, není vážný, jo, jako tam je spousta střelených chvil, ale ano, jakoby jeho příběh, jeho, jako je tam vážný jádro a jsou tam prostě občasné výstřelky do nějakého mýho, no nějaký moje proštěný nápady, no, ale Takže prostě jsem nechtěla vážnou obálku tehdy, no. A já bych chtěl reagovat, protože mně to právě přijde přesně jako naopak, jo. Mně ta knížka přišla jakoby dost jako syrová, prostě jakože jsou tam věci, které jsou jako dost drsný, jo, že je to někde přepálený, že jo, fantazy jako s tím typickým jako způsobem, to je super, ale vlastně některé věci jako, mi z nich jako dobře nebylo, tam vím, nebudu spoilerovat, ale jeden trpaslík tam skončí. No, tehdy ještě jako měla svoje temné období, no. Ne, tehdy jsem občas v nevydaných věcech jsem měla občas jako strašlivé věci. A ten první román Františka, ten, co nevyšel vůbec, tak ten si přečetla i Františka Vrbenská. A tehdy prohlásila, jako, že budu zakladatelkou sadomaso fantasy. No a pak už to jako, to ono to nevyšlo, že jo, já jsem ani nechtěla, protože jsem si pak uvědomila, co jsem tam jako všechno, že jsem naprosto porušovala takovou tu jako poučku, že by autor jako měl do knížky toho ze sebe vkládat hodně, ale ne už to, co je jako, ale že by tam měla být ta čára, jako jo, že když do toho dáš, teď nevím, jak to říct, aby to opravdu fungovalo. A autoři jsou složití, často dost blázniví lidi. A souhlasím. Je dobrý si uvědomit, kdy to ještě jakoby je pro čtenáře fascinující a náhled do jenom jako prostě zajímavý náhled do jiného světa,
a kdy už si řeknou, to je fakt magor, na tohle nemám. A ten můj román byl daleko za tou hranicí, to je fakt magor, na tohle nemám. A bylo to proto, že jsem sama sebe ještě, tehdy jsem sama sebe ještě vlastně dobře neznala. No jasně, takže, jasně. Takže jsem prostě nedokázala ani tu knížku napsat tak, aby jako, abych věděla, co v ní doopravdy je. No, hele, vlastně já k tomu křivému ostří, k tomu původnímu, tak vlastně já ani nemám problém s tím obrázkem jako samotným, ten obrázek je fajn, ale nepřijde mi, že právě vystihl toho ducha. A vlastně překvapuje mě, že ty jako autor to vidíš vlastně úplně naopak, jo, že vlastně, že tobě to přijde třeba, já nevím, mnohem jakoby vtipnější, než jako já jsem z toho měl pocit. Já jsem to třeba přečet před měsícem, před dvěma, jak jsem ti psal, tak právě ještě to mám v sobě jako živý. A tam je spoustu scén, které jsou jako opravdu jako vážný. A ještě navíc, jak oni to ty trpaslíci berou fakt hrdě, mají nějaký svůj vlastní kodex. Jo, oni jsou střelený svým způsobem, úplný magoři, ale prostě něco berou jako fakt vážně. A když se jim tam něco stane, tak se strašně semknou a všechno, jako je to pecka. A právě třeba tato nová obálka, jako jasně, už je to prostě jiná doba, dalších 10 let, že jo, ale jako víc mi to vystihuje to, co jsem dostal uvnitř, prostě. Jestli mi rozumíš. Rozumím. A asi máš pravdu. A je fakt, že já u spousty těch věcí, co jsem tam tehdy napsala, tak dneska asi bych jako už zaváhala. Jo, jako když o tom teď mluvíš, tak jsem si začala vybavovat, že jsem tam vlastně byla pěkně krutá. Jak na spoustu postav, tak na spoustu jako vedlejších záporáků, nebo prostě celých armád. No jo, no, ale myslíš, jako, že bys to dneska napsala jinak? Těžko říct. Já myslím, že dneska už jsem víc jako v tom... Dneska už píšu jako asi osobnější věci. Ono vlastně v tom křivém ostří, že jo, tam jsou ještě další dvě novely. Zdvořilostní návštěva, což je jako v zásadě ještě z té doby. A ta je teda fakt, jako bych řekla, dostřelená. A pak jo, máš pravdu, ta je taková nadnesená, tam už je toho vtipu víc. A já jsem si právě to křivý ostří asi dost jako pamatovala těmahle brailema, jo, tý zvořilostní návštěvy, která byla napsaná asi o 3 roky později. A když už jsem se vymanila ze svého temného období. No tak... počkej, pak tam máš další povídku, teď si nevybavím jméno, a ta je zase temná docela. Pak je tam Stříbrná díra. Ano. Díra. A ta je stará jenom asi 2 roky. To jsem jako právě napsala, to jsem už napsala vlastně během tranzice, během jako prostě tady svý, no to je vlastně vokolik, to je nebo 16 let později, nebo 17. No vidíš, a to byla temná dost, jako. Jako křivý ostří totiž vznikalo, řekněme, já nevím, 2 roky, jo, takže ono, jako prostě 2002 až 2004, řekněme, nebo možná ještě díl. A vlastně tady to vzniklo v 2020 jako celý, myslím. No, takže jako fakt, to je vlastně celé jedno dětství a dospělost nějakého člověka. No, jako když jsem po sobě to křivý ostří četla, tak jsem si na spoustě míst jako říkala, tyjo, kdo to psal, jo. Jako věděla jsem, že ano, jako pamatovala jsem si, kdy jsem ty věci psala, prostě proč jsem je napsala, tak jak jsem je napsala, ale vlastně nevím, jestli bych se... Jako občas se do takového rozpoložení samozřejmě ještě dostanu, ale už bych řekla, že teď nad těma věcma mnohem víc přemýšlím, než jako věty hodím na stránku. A možná až moc právě, proto teď píšu tak pomalu. No, ale v té Stříbrné díře tam právě, jo, jako tam je to takový jako posun, že ty hlavní postavy jako už prodělali taky nějaký prostě se mnou nějakou, jako nějaký přechod do dospělosti. A prostě k tomu světu přistupují trochu jinak a hlavně ten svět jako... Hlavně rán, že jo. Ten svět už jim nepromíjí prostě to, co promíjí dětem. Jo, takže prostě... Takže tam třeba... No, já nechci zase spoilerovat, no. Ale vím, že Rhan tam třeba... Pak se to tam k ním zachová i krutě. No jasně. Ale to musím říct, že byla jakoby pecka, že vlastně to se mi líbilo hodně moc, ta poslední povídka. Hele, pak máš ještě sérii, teďka nevím, jestli to přečtu dobře, Démonika, nebo jak by se to četlo správně.
Tu jsem vůbec... Hovězí v žaludku. Hovězí v žaludku. Hovězí v žaludku, no, to je... Co mi k tomu povíš? No, to já Arnoš... o tom vůbec nic nevím. Jasně, no. To je... To vzniklo asi... To vzniklo pět let po Křivém ostří. Vlastně nejdřív přišla zelená, to byl úplný úlet, ale současně tam byly jako takový vážný náznaky hledání identity, jako u no, té hlavní tam hrdinky. Asi... Že jo, tam vlastně de facto, když nastíním trošku děj, tak oni goblini vlastně zajmou elfku a tu vlastně dají do takového stroje jako svůj nějaký prostě, něco jako Robocop mi přišlo, že prostě oni tam v tom to... Robocop. Že jo, že jo. Já se tam na to přímo odkazuju, tam jako v jednu chvíli jí tam jako šroubujou prostě u spánku a přibližuje se tam zelená mřížka a pak zmizí. A to je přesně prostě no, scéna v Robocopovi. Jo? Takže se jako, to je přiznaný, jo? Jako tohle byl fakt Robocop. Já Robocopa jsem fakt miloval a nevím, proč jsem ho nedala do toho seznamu těch filmů. No, ale... Ten původní, ten je luxusní, no. Ten původní, no, jasně. Ježišmarja, ty všechny pokusy o nějaký no. Jako restart, ty byly fakt, no, to bylo nebyly smutný. Dobrý. To bylo smutný. No, on ten první Robocop byl totiž úplně jako syrově hnusný a brutální. Ježišmarja, jak ho tam, jak tam, já mám ještě furt trauma, no, mám furt trauma, jak ho tam na začátku rozstřílej na hadry, prostě, toho Murphyho, hlavního hrdinu, a tyjo, brr. Je to mazec. No. A je to stejně to na mě působí, jako když to pustím teď. Já jsem to pustil asi před rokem. A měl jsem z toho úplně stejně špatný pocit, prostě, jak ho tam rozemlili. A já jsem na to koukala v nějakých nácti a byla jsem totálně unešená tím, jak to bylo úžasně brutální. No. Temné období. No, ale... To já žiju. Jo, jo. Jo, tak teď jsem fakt někam ulítla, jo, jo, zelená. Měli jsme mluvit o démonice a já jsem začala mluvit dostali jsme se o zelený, jo. Ano, přesně a, tak. No, ne, jako, jenom jako, že démonika, prakticky jakákoliv z těch jakoby velkých knížek, Křivý ostří zelená nebo jako démonika, původně vznikly jako povídky do nějakého sborníku a ta démonika tam vlastně je mladý Arnošt Hovězí, tak se jako takový mladík, který prostě je totálně znuděný životem, jakože v něm prostě nenachází to, co by chtěl. No, bylo to v době, kdy byl svět docela klidnej totiž, no, myslím, že dneska už jako by mě asi nenapadlo napsat jako to takhle přímo, no, ale bylo to prostě našel někde jako trošku kliše a pak jako prostě trošku zbořený kliše, našel prostě v nějakém knihkupectví starý grimoire, našel si tam recept, jak vyvolat sukubu a chtěl prostě to vyzkoušet. Vůbec nevěřil tomu, že to může fungovat, ale řekl si, aspoň nějak strávím odpoledne nebo večer. Se sukubou. Lez do sklepa, tam ten rituál jako spáchal a ona se fakt objevila. A to jsou jako, to je jako první nebo první dvě stránky té knížky, jo, takže to není žádný spoiler. No a vlastně Hovězí v žaludku je to proto, že on teda takhle, jako nejdřív na to místo, když ten mladík jako přestane vzdychat, jak je nádherná a ona jako k němu vykročí, jakože jestli se teda bude něco dít, tak v tu chvíli tam vrazí prostě mladý strážník anděl, a vykosí jí plamenným mečem. Prostě ona vůbec jako nic, ona to vůbec nečekala, je prostě lapená v kruhu, takže nemá šanci, ten jí vykosí a i hned zmizí. A za další scéna, jak si ho volají jako na nebe. Jo, ještě ten jako chlapík, ještě ten Arnoš, prostě ještě si říká, ty bláho, tady se fakt něco stalo, ono to fakt fungovalo. A i hned začne vyvolávat znova. No. A ten anděl je v tu chvíli i hned volán na kobereček, že vlítnul do akce andělský kontrarozvědky a že prostě to bylo domluvený, že ta démonka má přijít a že on to nevěděl. A že protože jí prostě takhle sejmul, tak musí zaujmout její místo. No, takže aby prostě se dostal zpátky do pekla a zjistil tam, co vlastně chystala, co vlastně, jako proč vlastně tady byla.
že peklo prostě něco chystá, oni vlastně moc nevěděli. Ona je, to je složitý, ale pak se to tam nějak vysvětluje, je tam pak takový politický thriller kolem toho. No, a vlastně ten anděl, teda jako už jako ta démonka, jakože prostě anděl ovládající esenci démonky, se teda jako po té, co skončí ten vyvolávací rituál znova, tak se to objeví zase u toho chlapíka, toho Arnošta, a Arnošt jako a prostě zjistí, že teda asi bude muset dělat věci, kterým vůbec nerozumí, jako nějak jako prostě nějaký špinavý démonický sukubí věci. No ale prostě je to trošku nekňuba, ale strašně svědomitý, takže prostě se chce překonat. A vystoupí k tomu mladíkovi a omylem mu rovnou slupne duši. A tím teda vznikne hovězí v žaludku. Je to prostě o tom, jak jako chlap v těle krásné démonky se hádá s andělem uvnitř své hlavy a prostě a spolu řešej hrozící jako co, jak zmařit hrozící plány pekla na kdo ví co, to nechci spadnout. Jasně, jasně. No, promiň, to je vždycky, když se někdo zeptá, o čem to je, tak já vím, že to je problém, protože prostě jenom vysvětlit tu základní... No, máš říct, od toho je, Jirko, anotace. Anotace je napsaná taky praštěně, jo, tam prostě jsou... Já nesnáším takový ty anotace, který jako vysvětlej, jako děj do půlky no, knihy. Jako trailer, který ti řekne všechno, co je ve filmu. No, takže prostě anotace na zadních stránkách mých knížek jsou většinou nějaký fóry, které jako mají navnadit, ale rozhodně nic neprozradí. Jasně. Tak Marti, a mě by ještě vlastně zajímalo, ty tvý knihy o dvou vím, tak se staly, nebo vznikly jako audioverze. S jakou jsi spokojenější? To je podpásovka, jako to jsou tak strašně odlišné věci, obě ty dvě audioknihy, že jako strašně spokojená jsem s oběma. Ono, Zelená, která jako... A byl pan Pobuda, myslím? Tam byl Jirka Pobuda, nebo co to namluvil Jirka Pobuda, a jako on má naprosto úžasný hlas, a zpěvák, že jo, prostě profík. A on udělal skvělé ty skřety, že jo, nebo ty gobliny. To... Přesně jako mluvil je prostě každýho jiným hlasem a jako vystih toho ducha, toho střeleného ducha té knížky, jo, takže tam to se mi jako líbilo. A vlastně tam on úplně v první verzi on začal číst ty cedule, co tam jsou jako ze začátku jako graficky v té knížce, a ono to úplně jako nedávalo smysl. Jo? On prostě přečet ty cedule a pak začal s tou knížkou. A když jsem to prostě poprvé slyšel, tak to bylo nějaký úplně jako zvláštní. Jo? A jakože to prostě nedávalo podle mě smysl. Takže jsem díky němu, jako by ta audioverze obsahuje takovej můj ještě připsaný prolog. Jo, jako není to moc dlouhý, ale to já nevím, jestli stránka textu, kdy prostě jako se tam ještě trošku, je tam takový prostě úvod, který v té tištěné verzi není, takže je tam něco navíc. To křivé ostří, tam jako to vydalo nakladatelství Čtimi, načetl to Libor Böhm, a tam jako jsem měla velkou radost, oni se toho chopili jako prostě, že sami se ohlásili, prostě, že se jim ta knížka líbí. On už to tady Libor, myslím, říkal v jednom z těch rozhovorů s tebou. Takže a jako, když jsem viděla to nadšení, jak jsem si říkal, dobrý, to jako tak jako dobrý, půjdu do toho, jo, jako jo, chvilku jsme se bavili o nějaký smlouvě a tak, ale prostě líbilo se mi, že do toho jdou, jako že malý vydavatelství, a že prostě jako tomu chtějí jako něco dát ze sebe. A oni opravdu k tomu udělali hrozně hezkou hudbu. No, že to se mi fakt jako, to, že někdo prostě složil hudbu k té knížce, to mě hrozně jako nadchlo. A Libor Böhm, já jsem chvilku, tady Pavel Renčín, když s tebou měl rozhovor, tak prostě zmínil, že mu třeba u některých jako
věcí, které napsal, tak když pak slyšel audioverzi, tak prostě slyšel, že to jako lidi, že to ty interpreti říkají jako jinou dikcí, než jako, jakou to slyšel Pavel, když to psal. Nebo prostě, že zdůrazňují jiné věci v těch větách. A že mu to jako nesedlo, že mu to vadilo. Musím jako říct, že tenhle problém jsem já měla s Liborovou interpretací taky. A vlastně i teda s interpretací Jirky Pobudy u té zelené. Jo? Ale jako je to tak, že to je můj problém, ne jejich problém, jo. Oni to dělají dobře. Ono jako oni no, jenom prostě já vlastně je chci... to v hlavě jinak a je tam prostě pak konflikt, ale normálně jinému posluchačovi to tam nebude znít jako jinak současně s tím, jak to čte ten autor, jo, ten interpret. Takže prostě jsem se obrnila, řekla jsem si OK, něco jsem Liborovi řekla, ale prostě jako nechala jsem to pak na něm a prostě jsem jako s tím spokojená. On má ten hlas, ten mladý hlas, vlastně jednoho z těch jakoby hlavních hrdinů panoše Jeníka, že jakoby mně to přišlo, jakoby to vlastně trošku vyprávěl ten Jeník, tak mě to k tomu hrozně sedlo. Jo, jako ano, kdyby to vyprávěl nějaký prostě starší profesionální dabér s nějakým prostě takovým tím chraplákem a tak, taky by to mohlo být super, ale já mám radost z toho, že to vlastně vypráví Jeník, jo? Pro mě, to je dobrý. Pro mě už bude vždycky Terk znít tak, jak to udělal Libor. Já jsem to poslouchal vlastně a zároveň četl, protože mám jak knížku, tak audioknihu. A jako mi se to opravdu jako dost líbilo, no. Měl jsem z toho fajn zážitek. No, ten bojový pokřik Terku, no, to je Terk, Terk, Terk. A co to vlastně znamená? Jako máš to tady prostě... Terk je název toho klanu, toho jasně. Staršího rodu. Takže oni prostě je... říkají název klanu, neznamená to nic ještě jakoby v jazyce. Je to jméno. Je to jméno a tyjo, já jsem si udělala normálně slovník trpasličtiny. Jakože jsem si udělala nějaký jako fakt nějaký záchvat tolkienismu, nebo nevím. Jsem si udělala prostě vyloženě, jakým způsobem jako trpaslíci skládají slova tak, aby prostě získali nový. Takže ve skutečnosti, kdybych teď jako se šla podívat do toho slovníčku, tak bych možná zjistila, že Terk něco znamená. Ale už si to nepamatuju. Ale je dost možný, že to ve skutečnosti znamená starší. Starší, to je dobře. Oni jsou starší rod, oni jsou ty strážci tradic, oni jsou takový to, oni jsou takovej ten zdroj cti pro všechny trpaslíky a všechny ostatní rody jsou mladší rody a ti se pak těch tradic už drží jako více nebo méně. Mnozí ještě méně než méně. A je to takový prostě, doufám, že se v budoucím románu k tomu dostanu, jako už mám jeden rozepsaný. A tam právě jakoby prostě ty hrdinové budou ve městě mladšího rodu a bude se tam hodně, jako bude tam hodně ten kontrast toho pohledu na svět těch starších a těch mladších a jako co všechno. Vlastně teď ve Stříbrný díře už byly vlastně mladší versus starší, ano, takže ano, taky, to už tam bylo. Taky. No, a prostě mám, když se teda vrátím k těm audioknihám, tak mám jako strašnou radost z toho, že vlastně Libor čtimi vydali prostě všechny ty tři části toho křivýho ostří a vydali je zvlášť, protože oni jsou to prostě jako samostatný celky, jako jde to po sobě, jasně, ale prostě mám radost, že jakoby každý z těch příběhů má prostě ten teď jakoby vlastní sílu, no. Zvlášť ta Stříbrná díra, to je prostě fakt prakticky skoro takový mini román. Takže jako mám radost z těch audioknih a doufám, že ještě jako se audioknihy dočkám u něčeho dalšího, no hlavně musím jako něco zase napsat. Jasně. Super. No. Hele, teďka bychom si mohli zahrát tu hru. Co tu mám na tebe připravenou? Jak ses připravovala? Pouštěla jsi nějaký film? Vzhledem k tomu, že mám dítě a vzhledem k tomu, že jsem po měsíci jako po operaci, jako dneska byla poprvé v práci a to, tak hele, asi budu úplně zoufalá, protože jako
pokud tam nedáš jako hlášku já se vrátím, tak fakt nevím, jestli něco uhodnu. Je, to mě mrzí, to tam nemám. Tak to zkusíme, já si myslím, že to nebude takový problém, když taky pomůžu s nějakou nápovědou. Takže první, jo, je tam jenom jedna postava. Můj bože, víš, co to znamená? To znamená, že tahle zatracená věc vůbec nefunguje. Já už teď nespomínám ani, co jsem ti vlastně poslal za filmy. Takže... To je dobře, já zase to slyším docela často. Chceš nápovědu? Teda, teď jsem opravdu... Dej mi nápovědu, prosím. Starej a mladej. Vím, co to není, ale... No, co to není, mi řekni. Tak jo, no, to určitě to není... Není to Terminátor 2, ne, není to ne. Barbar Conan, aspoň doufám teda. Ne, to ne, to ne. DeLorean? To? DeLorean? Ježíš Maria, no jasně, když jsem tam dala, jasně, no, zpátky do budoucnosti, no, okej. Okay. Přesně. Ale víš co, já jsem, zpátky do budoucnosti je prostě film, který jsem viděla poprvý, já vlastně ani nevím, jestli jsem ho někdy uceleně viděla v češtině. Já jsem byla na výměnném pobytu prostě s anglickou rodinou a oni vůbec nevěděli, co si se mnou počít, protože jsem prostě ignorovala veškerý jejich pokusy o nějaký program. A akorát jsem prostě zjistila, že mají video a že mají prostě půjčený z nějaký půjčovny, nějaký prostě naprosto neskutečný, pro mě neskutečný tehdy prostě, jo. Prostě ty jako sci-fi filmy. No a pak jsem prostě v zásadě tam je každý den nutila, aby mě zavesli do té půjčovny a tak jako 3-4 filmy denně jsem dala. A právě jsem tam dala celý zpátky do budoucnosti a To fakt miluju, ten film. Úplně strašně moc. On, jako jenom jeden ten díl, nebo všechny? Všechny. To je prostě, pro mě je to takový, jako pro mě je to jeden film v zásadě. Pro mě taky, protože ono je to propojený, že jo, a všechno. No funguje to skvěle, já to mám taky strašně rád. Chodila jsi hodně do půjčovny, třeba tady v Čechách, když jsi to, tak taky jsi si půjčovala ty filmy. Jo, když jsem se vrátila, tak jsem právě tím, jak jsem objevila to, že tohle je možný, tak jsem pak jako doháněla prostě všechny ty filmy z těch 80. a dřív a i později prostě to ono po revoluci prostě jak se to tady otevřelo a tak jsem prostě zjistila, že existuje takový množství filmů, který jsem ani netušila, že jako jsou možný, že prostě ten to prostě byl takový bleskovej a jak to říct, crash course, bleskový kurz sci-fi pro mě, no to bylo. Fantazy tehdy jako moc nebylo těch filmů. Já jsem miloval chodit jako malej po té videopůjčovně a dívat se po těch filmových obálkách. Věděl jsem, že máma mi nepůjčí nic nepřístupného, ale ty obálky jsem viděl prostě a bylo to pecka. Já jsem si představoval, co tam všechno bude. A pak, když jsem si konečně půjčil nějakou tu videokazetu, tak jelikož jsem na to měl jenom den, tak já jsem to chtěl tak užít, že jsem si to pustil třeba 4x ten film za sebou. Jako největší blázen. Hele, ale pojďme se vrátit k tomu návratu do minulosti. Oni na rozdíl od Matrixu totiž zvládli navázat na první díl, takže to dávalo pak jako smysl a jelo to dál. Zatímco Matrix, já jsem tam původně chtěla dát i Matrix, ale pak prostě jsem si říkala, že tam je příliš velký zklamání s tím, jak ani jednou nebyli, ani jako poprvý nebyli schopní navázat, tak aby to bylo opravdu dokonalý, i když tehdy to nebylo tak strašný. Ani podruhý teď s tím novodobým Matrixem, jako... Mě bavilo hrozně. Já jsem tak strašně jim fandila, aby prostě to udělali nádherný film. Důstojně. Já bych chtěl, jako mě by stačilo důstojně, nemuselo by to být tak opulentní, ale ono to prostě bylo hloupý hrozně. No, to byl prostě pokus. Byl prostě pokus, nebo ne pokus. Já myslím, že to už bylo takový, ten první Matrix, no ty první Matrixy, to bylo prostě takový to, když, jako ta mladá energie toho autorství a ten poslední Matrix, ten čtvrtý, to byla ta stará neenergie autorství, jo. Kdy prostě už jako, když to bylo o těch starých jako lidech v tom Matrixu, jo. Ale ono to nemělo zlý myšlenky, ale prostě to bylo strašně špatně udělaný, jo.
prostě přišlo, jako že to, jak on vyvíjí tu hru, to mi přišlo jako zajímavý. Jo. Vlastně možná ta první třetina mě docela i bavila, ale pak jakmile tam začala jít nějaká akce, tak já jsem úplně... Ona nefungovala ta akce, jít tam jako prostě, jako sorry, ale dneska založit jakoby pak comeback jako v akční scéně na tom, že dva lidi se milujou a získají z toho energii. Jako jo, mě je to tam hodně vysvětlený, ale stejně to bylo trapný. Ale i, že jo, hlavní záporák, jakožto Smith, tak z toho šel strašný strach, jo. A to nešlo o horor, to byl prostě akční sci-fi, prostě. A z toho záporáka ten respekt prostě koukal, prostě a člověk z ní měl prostě obavy. Tady z tohohle vůbec, no, mi nepřišlo, že jsem z ní měl srandu spíš. Jako, myslíš jako nástupce Smise, nebo jo, toho nástupce Smise. Ne, tak Patrick Harris to Patrick zahrál Harris dobře. Byl dobrý, ale jako... No, jo, ale... No, zpátky do budoucnosti. Jo, jasně. Mně se na návratu do budoucnosti strašlivě líbilo, že to byla prostě studnice nápadu. Že jako každá ta, jakmile tam změnili prostě čas, tak tam byl nový příběh. A současně, co se stalo v tom příběhu, tak mělo obrovský dopady do těch jiných, jako dalších částí a nebo prostě jenom prostě ten pohled do budoucnosti, jako když tam ten Marty viděl, jak špatně dopadne, a co všechno tam jakoby tehdy ukázali za jako placení otiskem palce a podobný, vlastně jako mě takový maličkosti, ale vlastně všechno, co tam jako ty vize té budoucnosti, které očekávají, že už budou, to no, dneska je to trošku úsměvný. Asi jako když se Demolition Manovi nebo někde jako zjistíme, že už jsme ho jako asi prožili, nebo ne Demolition Mana, no Demolition Mana asi taky, ale rád. Ale tam taky, až na ty mušle, tam to jako dost podobný. No, ale tohle prostě se mi strašně líbilo, jak to bylo bohatý. A stejně to bylo, ty postavy člověk miloval, prostě. Když Marty, tam Martimu ve westernu hrozilo, že ho prostě opravém polední jako někdo zastřelí a on si prostě vymyslel tu zbroj pod, tu zbroj z kamen, no. Sice to jako fakt, jako co se týče času, tak je, nebo jakoby časoprostoru, tak dneska je obrovská móda vždycky jako někde, že nějaký postavy v jakýmkoliv filmu nebo seriálu jako začnou říkat, no tak, ale v návratu do budoucnosti čas fungoval takhle, takže takhle to je, že jo. Takže už tam prostě nějaký člověk se začne chytat za hlavu a řvát jako návrat do budoucnosti, to mi ani neříkejte, jako nebo tady začnu, jako, nebo tady zešílim, jo. A pak tam začnou vysvětlovat, proč to tak jako nefunguje. Ale protože všechny tyhle ty časové věci jsou v zásadě nelogické a nejsou pochopitelné jako pro člověka, jakoby vždycky v tom je nějaký paradox, který to jako znemožňuje, tak je strašná sranda, že i ty nejlepší vysvětlení mají takový děr. Jako hlavně jde o příběh a ten příběh fungoval jako cestování v čase, když se řeknu Harryho Pottera, tak to je asi jedno z nejhorších, ale ten příběh miluju prostě, jo. Ale to, co se tam děje, to je příšerný, jo. Hermiona by byla prostě asi o 3 roky starší než ostatní. No jasně, ale říkám, celkově ten příběh mám strašně rád, ale prostě musíš zapomenout na to, jak tam funguje to cestování časem a proč to neudělali jako několikrát, když to potřebovali a blablabla, bla, bla, proč to použijou jenom ve třetí knize. Ale prostě jako jo, jako nad tímhle se radši nezamýšlet vůbec. Jako Harry Potter celý je, teď jako Potterovci doufám prostě prominou, ale Harry Potter je celý o tom, že každý, že prostě nápad se použije jednou, ale v žádném případě jako, ale rozhodně se nezohlední dopad na svět, který by ta věc měla. Takže prostě tam ten svět, systém magie, vůbec systém vlády, systém jako propojení mudlovského světa, světa kouzelníků. To všechno to nefunguje. Prostě tak strašlivým způsobem nefunguje. No jasně. Ale tak strašně. Jako proč je tam Gringotova banka, jako proč mají jako tu měnu takhle, jo, a to je jasný, jako takovýchhle věcí, tyjo, to už jsme probírali kolikrát někde u piva, a že prostě, jako příběh je, ježiš, to je tak pěkný, ale sakra, ono to fakt jako neštimuje vůbec do sebe, no. Jako příběh pěkný, no, jako příběh byl pěkný asi do 4. dílu, pak tam začaly být mouchy,
A když někdy v té šestce, nebo kdy, prostě byla půlka knihy, že stanovali někde v lese, tak jsem myslela, že umřu nudou. Jo. To byla ta poslední, to byla už ta poslední, kde tam stanovali. No, no jako mělo to sestupnou tendenci a člověk jako jim taky odrost. Když to vlastně nějakou dobu, když jsem to četl, tak jsem byl prostě asi v tom správném věku, já už si nepamatuju v kolika, ale pak prostě se čekalo na ty knihy, že oni ty čtyři vyšly naraz, že jo. A pak se čekalo na ty knihy a člověk jim odrost, no. To si myslím, že je taky hlavní kámen úrazu. Já jsem to, měla to štěstí to číst v originále teda, takže jsem jako, za prvé jsem to četla trochu dřív než ostatní a za druhý, jako jo, napsaný je to dobře, jako že ta angličtina se mi strašně líbila, ale no, ale četla jsem to už jako v dospělosti, jako, no, ale stejně, jako líbilo se mi to, mělo to svoje kouzlo, jako nemůžu upřít tomu, že to má obrovskou sílu a že to hrozně moc splnilo, co to jako splnit chtělo. Autorka bohužel, to je jiná. Jo, to je dost takový komplikovaný člověk. Toho bych se radši nepouštěla. No jasně. Ale co jsem chtěl, musíme pokračovat v TT. My jsme totiž úplně strašní cimrmanové a my nedokážeme udržet myšlenku a odbíháme jako blázni. To je můj věčný problém. No. Já když se kolej rozjede, tak jako každá vyhybka, na každý vyhybce doleva. Buď v pohodě, mě to vůbec nevadí, já jsem rád, že si tě můžem poslechnout. Tak hele, tak druhá ukázka, jo, zase jedna postava tam bude, jo. Prázdná, to je opak plné. Truhla měla být jednoznačně plná. Vysvětlí mi to někdo? Je to zase jeden z těch filmů, jo? Jo. Nebo seriál? Ne, film. Tentokrát... Zase vylučovací metod. No. Vylučovací... Jo, to je pátý element, že jo? No přesně, no vydá. Věděla bys, kdo to řek? Jo, ten Z. Jo, Zork, myslím se, ne. Zork. Ale správně, je to úžasný. Gary Oldman, no. No tak Gary Oldman, jo. To byla tak, ten tu postavu zhrál tak úžasně. No ono vůbec, prostě pátý element je pro mě, to je pro mě tak, zase prostě takový ohňostroj úžasných jako chvilek. Jako za každým prostě, z každých 5 minut hláška, nebo co 5 minut, každou minutu hláška a... Bylo to super zelený. Super zelený, no. To je moje oblíbená hláška, vzhledem k tomu, jako... No jasně. Že spousta mých oblíbených postav je taky zelená, tak... A to jsi taky viděla v originále, anebo jenom s dubbingem, nebo jak? No já jsem, to jsem viděla tolikrát, že jsem to, ano, viděla jsem to jak v originále, tak s dubbingem. Mm-hmm. Takže ty český hlášky znáš? Český hlášky znám, no, myslím, že jo. Jo. No, ne, to jako ten pátý element je... Tam je sranda, že vlastně jakoby pro mě není příběh jako takovej. A jako nejasně si pamatuju, že to končí nějakým vsazováním hranolů na nějakém místě a tak, ale to už mi z toho filmu jako vůbec nezajímá. Vlastně všechno pro mě úžasný na tom filmu jsou prostě ty situační věci, které se tam dějou celou dobu. A když to pak přijde k tomu vážnému konci, nebo prostě k tomu zachránění toho světa, Jo, zachránění té země, no. Tak, to už, to si vlastně, jo, počkat, ale tam jsou taky, tam vlastně, tam jsou ty scény toho, jsou tam ty záběry na tu vládu a taky se tam dějou, taky jsou tam prostě hrozně. Jo, tam jsou strašní Tataři. Ne, to je úžasný obsazení, to prostě, to je moje totální srdcovka. A hlavně mi se strašně líbil vizuál. To prostě, jak jsou udělaný ty mimozemšťani, že to nejsou úplně humanoidi, jo, prostě vypadá to strašně moc jako pěkně, no. Na svoji dobu to jako mělo tak úžasné triky a ty masky. A ano, jako to, jak tam prostě se Bruce Willis nakloní z okna, vezme si od asijského staříka jídlo
a pak a jako a zase se zleze zpátky a ty si říkáš, to je jako zajímavý, ale co to je? A pak je pohled zvenku a tam vidíš ten prostě nádherně ověšený koráb asijský, který prostě odlétá od toho okna do někam prostě do neuvěřitelného města, prostě naprosto neskutečných rozměrů a prostě mobilní architektury. Buchet. To přesně, jako když tě dokážou šokovat tím, jak prostě tím, jako kulisama, to je taky obrovský kumšt. No. Jo, a já teďka nevím, jaký to je rok, ale to je prostě fakt jako vizuálně furt pěkný, to nezestárlo prostě ani o den, jako to se na to dá koukat bez problému, aniž by ti mladá generace řekla, že to je hrozný prostě, jo. To si myslím, že funguje. Super, jdeme na třetí ukázku. Tam už jsou dvě postavy, takže první postava ano, druhá postava poznala jsem vás, máte oči po tatínkovi. První postava a uši po mamince, zbytek ovšem patří vám. Terminátor to fakt není. Ne, to nebude Terminátor, i když tam ten taky měl nějaký uši divný. Barko, nám to taky nebude, ale ježiš, co jsem ti poslal jako tu pátou věc. No. Tak chceš nápovědu? Já fakt proklínám svou paměť, to je hrozně. Kdybych si vzpomněla, co jsem ti poslal za filmy, ale... Tak řeknu... No, ať to nenatahuju, tak mi napověď. Ten tatínek, o kterým se tam mluví, tak to je Sean Connery. Já jsem malém řekla Highlander, ale toho jsem ti neposlala. Ne, toho jsi neposlala. A ten je taky dobrý. Ale Highlander by taky jako byl, taky jako si říkám, proč jsem ho sakra, jako, ne to. Ale tatínek byl Sean Connery, proboha. To jsem ti to poslala za film. Tak ještě jednu nápovědu? Si jo, já mám fakt duto teď. Archeologie? Cože? Archeologie? Ježišmarja, samozřejmě. Počkej, jo, tak to říká Elza Indymu, že jo? Jo, přesně já tak. Já jsem fakt plakala. Hele, Indiana Jones a poslední křížová výprava. A postavy si řekla. Jasně, no, jako to je, ten film jsem viděla, já jsem ho dostala na kazetě originální, kdysi dávno, taky jako, na té výměně rodiny a tak a vůbec, tak prostě jsem pak nějak dostala tu originálku a tu jsem fakt viděla snad 30krát, ale proto už prostě jsem ten film, proto ho nemám jakoby v okamžitý paměti, protože fakt naposled jsem ho viděla asi před 20 lety a do teďka ho jakoby znám dost na paměť, ale OK, vybral jsem fakt takovou. Hele, já se snažím vždycky vybírat jako těžký věci, aby to nebylo úplně hnedka jasný. Takže jako, chápu. Vím, jako teď už vím přesně, ale tyjo, Sean Connery a jako fakt to je, že jo, prostě Indiana Jones, prostě dva nádherný filmy, člověk jako prostě je u nich úplně nadšený. A pak udělají tenhle film a člověk jenom si říká, jak je možný, že to dokázali posunout. Pro mě mezi jako poslední Ztracená archa a dobytí, Ztracená archa výborná, dobyla ta Ztracený archy. Chrám, skály. Ten je nebaví, ten je špatný. Nic moc. No. Ano. Ale a potom prostě jako poslední křížová výprava. To je jako fakt přejít, to je jako fakt přejít, jako přejít z Hurvinka na Shakespeara. Jo, to je to prostě to bylo neuvěřitelné a já jsem to viděla tolikrát a tam zase taky tam prostě jako byly honičky na motorkách s náckama, jo. Jo, jako v těch, a vtipky. Ztracený archy. Ale tak nějak to prostě bylo neuvěřitelné, mnohem silnější. A čtvrtý díl, to tě nenadchlo vůbec. Ale já ho viděla jednou, no. Já taky. Asi zase tak moc ne, no. Já si myslím, že jednou nějak. Já si myslím, že možná byl o chlup lepší než ten Chrám zkázy. Ten jsem prostě nepochopil. Tam prostě mi přišlo, že to je špatně. Chrám zkázy jsem viděla poprvé na Lipně v letním kině, když jsem byla fakt malej capard. A ano,
asi další 4 roky jsme si s kamarádama jako pochechtávali a říkali vařené opičí, chlazené opičí mozečky. Jasně. Tam byl ten dětský hrdina. To byl fakt film pro děti. Dobyvatelé ztracený archy, to bylo prostě pro dospělý. Pak najednou Indyho poslali jako dělat jako fakt dětský film. Tam, jako nevím, no. Ale OK, no. Ale každopádně ten 4. díl, já nevím, no, jakmile do tohohle zapojíš mimozemštěny, tak to je... No, ono se to buď povede, nebo nepovede, no. Tam moc možností není. Vám se, že tady tím... To je asi jako když v těch hrách Tomb Raider, no, v těch novodobých od Square Enixu, který se mně strašně líbily, tam pak jako vždycky jako najednou prostě na konci to jako je tam nějaký bůh nebo něco a začnou se tam hrozně objevovat magické věci. A do té doby hraješ prostě jako super akční archeologickou věc a pak najednou je to tam samá magie. A je to takový taky jako prostě trošku nějak divně na sílu. A takže tady prostě nevím, to jsem nepochopil. A teďkon teda jako, že bude další Indiana Jones. Jo, myslím, že jo, no. Že mají přidat to, že... Ten už má být snad jako během dalšího roku, protože Lego už se na to chystá spoustou stavebnic. takže prostě já si jako vzhledem k tomu, jak Harrison Ford vypadal prostě v těch Hvězdných válkách a to už je kolik let, tak jako a jak vypadal i vlastně v tom Jonesovi 4, ten už tam fakt bude hrát asi Seana Conneryho a asi dost možná, no. Otázka je, jestli jim tam bude hrát i ten syn, ten Shia LaBeouf, že jo, nebo jak se jmenuje, jestli to budou pokračovat. Taky nečekám na to. Prostě pustím si to, nebo půjdu do kina možná, uvidím, jestli tam bude nějaký hype třeba v traileru, ale že bych se na to nějak jako těšil úplně teďka, to nemám vůbec. Souhlas, no. Jako tady bych byla hodně překvapená, kdyby se jim podařilo No ty nostalgický návraty do minulosti prostě málo kdy vyjdou. No, jako lidi chtějí znova to samý, že jo. Červený trpaslík vyšel nakonec. Jenom maličko jinak. Cože? Červený trpaslík nakonec vyšel. Ale, no, tam právě ze začátku... No, to zpátky do minulosti se nepovedlo. No, no, jak se to jmenovalo? Zpátky do minulosti? Zpátky na zemi, nebo? Ne, zpátky na zemi, ano, 3 díly, zpátky na zemi, ano, a to se moc nepovedlo, ano. A to se tam právě přesně udělali tu starou energii a jakože prostě se tam vyrovnávali s tím, že jsou vlastně seriál, pro boha, co to zas bylo, jo, a pak teda se prostě rozhodli, že to udělají tak, jak to dělali jako předtím a nevěřila jsem vlastním očím, ale udělali takovou spoustu dalších dobrých dílů, že... Přesně, já si vzpomenu 4, které jsou prostě skvělý z těch novodobých, takže je kopecka, no. Super, hele, myslím si, že jsi zvládla tu soutěž úplně suprově, trošku jsem tě potrápil, to mám taky radost. Potrápil tě. ta skleroza je dobrá věc, jako když třeba píšeš a chceš si po sobě přečíst prostě... Jako co si napsal včera, tak jako s takovouhle sklerozou, jako mám já, je to super, že to čteš jako nový text, no. No to je zase dobrý, no, zase rovnou vychytáš nějaký chybky, že jo, protože to máš ten odstup rovnou druhý den. Ano, přesně to jsem se snažila říct, jakože mám takovej odstup zadarmo, no. Přesně. Hele, mám tady ještě jednu otázku, než tě propustím. Je něco, co tě momentálně třeba štve na nějaký týhle fantasy komunitě nebo prostě celkově jakoby komunitě fantazáků, hororů, sci-fi? Něco, co tě třeba jako mrzí a naopak, co tě třeba těší? To je hodně těžká otázka. Přímě já začnu, teď mě prostě napadlo, co říct, ale nevím, jestli je to přesně to, co chceš slyšet, nebo co jako je co je správno, co je odpovědí na tuto otázku, ale mě
Jakoby ta fantasy a sci-fi komunita hodně potěšila tím, že jsem o naprostou většinu z ní nepřišla, když jsem jako provedla to svoje velké rozhodnutí a šla jsem si za ním. Že vlastně teďko jako jsem veřejně trans, všichni to vědí, protože prostě jako moje knížky jako z většiny mají ještě ty starý mužský jména. Jasně. Prostě je to jedno. Ale v audioknihách už myslím máš ale normálně Martinu. No to je, no a taky už prostě v jednom LGBT sborníku všechny barvy duhy, tam už jsem taky jako byla jako Martina. A vlastně v čímkoliv dalším, co jako vydám, tak tam bude Martina D. Antonín. A no, já jsem si jako, já jsem teďkon Darian. A je to moje, bylo to jako moje, je to moje už jako jméno. Jo, jakože teď už jsem jako, mám v občance Martina Darian Antonín. A teďkon už mám splněné podmínky pro úřední změnu, takže tam brzo bude asi Martina Darian Antonínová. A já jsem o tom hodně uvažoval, že si nechám to Martina D. Antonín, aby to jako bylo stejný furt. A já si to nechám, jo, jako bude to prostě, ale už zase pseudonym. Jasně, jasně. Ale tu Antonínovou si nakonec asi vezmu, jako nechám napsat do té občanky, protože mi to asi ulehčí život. No nic, ale prostě mě potěšilo, že ta komunita, že to naprostá většina z ní prostě přijala prostě za chodu, jo. Že tomhle byli jako skoro všichni skvělí. Tak hlavně tě znají už nějakou byli, dobu, ne? Jo. Cože? Že tě hlavně znají nějakou dobu, že jo, tak prostě to je jasný, že... To není jakoby... Záruka. To není záruka, no. Nemusím o tom mluvit, jestli nechceš. Já nechci nikoho urazit, no prostě třeba se strakama na vrbě už nespolupracuju, i když jako jsem u nich začínala, no. Prostě rozumím. Tam tahle změna prostě neprošla. Jakože tam je takový ty dinosauří názory? No, jako, já nechci říkat dinosauří názory, spousta dinosaurů jsou úžasný. To jsem řekl já, ale... to já můžu. Každopádně, jako, mám z té komunity obecně radost, jo. A prostě věřím tomu, že i ty lidi, kteří to třeba jako neskousli, nebo jako, že k tomu třeba dojdou, jo, že prostě to nějak jako třeba pak zlepší. Že tohle fakt není... To je vlastně celá společnost jako naše, jako lidská, jo. Já prostě nechápu, proč teďkon se všichni rozhodli, že se zabejčejí jako v jednom táboře názorů, nebo prostě v názorech, který jsou jako pro tu druhou skupinu, nebo pro ty ostatní skupiny úplně scestný a prostě z toho nechtějí couvnout. Jako já vím, jak to vzniklo, jo, sociální sítě oddělili lidi od reality, ale je to strašně smutný. Prostě mluvívali jsme spolu a lidi prostě byli v kontaktu s realitou natolik, aby prostě nepropadali úplným bludům. Dneska jsou pro ně ty bludy realita a je to, a úplně se toho bojím prostě. Já si myslím, že je to hodně daný i tím, že lidi jakoby neznají prostě, nebo nemají v rodině, nebo v nějakých přátelích nikoho, kdo si prošel něčím, co si prošla ty. Já mám třeba kamarádku lesbičku, mám prostě jako spoustu kamarádů, kteří prostě mají takovýhle věci a prostě člověk je zná a ví, že jsou to normální lidi. Jo, a to je za mě jako takový to důležitý, že pokud se s tím nesetkáš, tak prostě pak jenom přijímáš nějakou svoji sociální bublinu a ta na tebe plive ty jedy a všechno a pak se zabejčíš a neposloucháš, důležitý je poslouchat, no. No, ty jedy, no, přesně, to jsou takový ty z kontextu vytržený činy jednotlivců, který jsou prostě třeba fakt jako magoři. Já nevím, prostě někde nějaká trans osoba znásilní někoho ve vězení a všichni trans lidi jsou hnedka prostě jako velký zločinci. To je, jako bych já vykřikovala, že všichni bílí chlapi jsou bílí hetero chlap, no, on vlastně nebyl hetero, a jsou Jeffrey Dahmer a žerozní lidi, jo. To je, jako jeden člověk ti nedělá statistiku, že jo, to je prostě jako jasný. Ale očividně dělá názory. A tak to prostě už je ta krátkozraká černobílá nějaká perspektiva, no, někoho.
Já jsem ti trochu asi utekla z té otázky, co? Ne, vlastně si docela jako odpověděla. Mě docela baví to, že si řekla, že vlastně ta většina tě ale v tom jako podpořila nebo ti prostě neházela klacky pod nohy. Jo, No, že... jako prostě řekli, jako některý z nich prostě řekli, hele, to je tvoje věc, jo, jako neříkám, že tomu rozumím, ale je to tvoje věc a tečka. A bavíme se dál a je to úplně v pohodě. To jediné, co prostě nedokážu úplně jako pochopit nebo zkousnout, je, když ten člověk má pocit, že jsem ho nějakým způsobem urazila nebo zklamala nebo prostě, že jsem udělala něco, co jako jeho ranilo. Jo. To je, no, to je. No, jasně, to je takový trošku sebestředně hloupý, bych skoro řekl. To znamená, že mě nikdy pořádně neznal. Že? Ale kdybych měla říct, co mě na té komunitě štve, no to jsem vlastně řekla, že se jako, že ta občas prostě lidi fakt a jsou zaseklí v minulosti natolik, že nedokážou přijímat budoucnost. Ať už tady mluvím třeba o tom, že nevím, že některý lidi prostě nedokážou pochopit, že fantasy by mohla být jako dobrý žánr, nebo třeba, že někteří lidi prostě jsou schopní chodit po světě a myslet si, že je odznakem inteligence, když řeknou, že odmítají číst český autory a čtou jenom zahraniční. A tohle, když slyším, tak prostě je mi fakt smutno, protože prostě český autoři toho dneska mají moc co říct. A jako nečíst umělce, nečíst spisovatele, který jako tvoří ve tvým vlastním rodným jazyce a na základě kultury, kterou s nima sdílíš a na základě jakoby životních událostí, který si taky prožil, znamená jako nečíst názory jiných lidí nebo prostě jako neobohacovat se o úhel pohledu na to, co jako je tvůj vlastní život. Doufám, že jsem se vyjádřila jasně, je to jo, složitý. No, jako fakt prohlásit, že nečteš český autory, protože prostě jako se ti ne, jako proto je fakt hrozně hloupý. Hlavně mě přijde, že teďka je skvělá doba, že skvělá doba je spoustu malých nakladatelství, který těm českým autorům prostě tu šanci dává a prostě fakt jako dneska těch autorů je tolik, jo. Třeba jsme zmínili tu Míšu Merglovou, to je taky skvělá prostě spisovatelka fantasy, jo, a jich spoustu, vidím tam, myslím, ještě Honzu Kotouče, to myslím, že mám zrovna já tady, samou... já tady mám takovou reklamu, no, jako Pavel Baneš, to jsou prostě skvělý, no, kdo tady? Daniel Tučka, to doufám, že zase něco někdy napíše, protože ten je úžasný. Ten mě bavil taky. Co tam bylo? Umročí tanec? Nebo jak se to jmenovalo? Umročí tanec, no, vlastně, tam tomu jsem psala předmluvu. No vidíš, to jsem si už nevybavil ani. Ne, ale hlavně ten jeho Peliněk, ten je prostě úžasný. Ta trilogie, to je krásný svět. Tady Lívia Hlaváčková ze Slovenska, autorka, tak teď jako dokončila úžasnou trilogii v stě fantazy. Co tady ještě? No nic, no. Teď tady, jo, Kristýnu, zrovna jsem přečetla Kristýnu Sněkoňovou, konečně zase další knížku. Ta je úplně úžasná. No, prostě, tu mimochodem jsem teďka pozval taky na neděli, takže jo. Ta někdy v příštím roce v lednu jsme se mohli sejít taky. To teda tvoje diváky a posluchače čeká vlastně velký zážitek, protože Kristýna je živel. Jo, já si myslím, že už zažili taky lidé, co s Míšou Merglovou, to je taky taková neřízená střela, takže jo. Já si myslím, že si to všichni užijem. Hele, Marti, já ti moc děkuju, bylo to skvělý, já jsem strašně rád, že jsi přišla do Černý neděle. A teďka mi ještě řekni, jestli tě můžem ještě někdy teďka v nějaký nejbližší době potkat na nějaký akci, jestli se něco chystá a jak je to s tím tvým psaním, jestli budeš teďka vydávat třeba nějakou knihu nebo revidovat nějakou starou. Dobře, já jsem teď zrovna byla na BookConu, no, v Dobříši, tam jsem bohužel, to zrovna bohužel jako teďkom proběhlo, no, tam jsem povídala o psaní. A jinak, tyjo, já jsem krátce po té operaci a teďkon se asi ještě budu trošku šetřit chvilku, no, ale budu se snažit, no, budu se, takhle, každopádně by mělo konečně vyjít, nebo už jako by v dohledný době budu doufám odevzdávat jako díl Kladiva na čaroděje, první díl nové série. Jirka Pavlovský, že jo? To je jako série, nemyslím. Jirka Pavlovským. Ten první díl nakonec jako máme dohromady s Jirkou Pavlovským. On si napsal Felixe, já jsem napsal ostatní postavy
A prostě už prostě jsou napsaný, už mám napsanou poslední větu a já píšu postupně, takže ano, už mám, už prostě ten, už je to napsaný. Jeho věci jsou už taky jako naprostý většiny napsaný, teď už to jenom projedem od začátku do konce. To už doufám nebude trvat moc dlouho, takže prostě by to mělo vyjít někdy na začátku příštího roku, doufám. A takže kladivo, to se bude jmenovat Pád do reality a pak jako vím, že Ondřej Nečas, ten píše další díl, ten už má taky jako hodně hotový a třetí díl snad má spíše taky Jirka sám, a ten taky už na ně má hodně, takže tím chci říct, že už ta zátka, kterou jsem dlouho představovala, já tím, jak jsem prostě musela řešit ve svém životě naprosto jiné věci a moc se za to omlouvám, to jsem jako nečekala, že mě to tak strašně zajímá všechno, tak to kladivo na čaroděje už konečně zase pojede a zase prostě bude vycházet rychleji. No super, super. No bez a pak prostě ještě se chtěla vrátit do světa křivýho ostří a hlavně napsat třetí díl, jako teda ne napsat, ale doredigovat a doplnit třetí díl Démoniky a nevím, co pak jako s ní přesně udělám, jestli to nevydat nějak jako všechno najednou, všechny v jednom díle, nebo nějak to, něco s Démonikou prostě musím udělat, už jako se na ní těším. No to by znělo asi pěkně, kdyby to bylo v jedné knížce. No hlavně, aby to už mělo konec, že jo. Jako ono ho to už kdysi mělo, už to kdysi bylo komplet dopsaný a pak to nějak nabopnalo uprostřed. A no. A prostě předtím to bylo ha, tam jako chlap v krásný démonce, ha. A pak to najednou začalo být jako pro mě hodně těžký, jako hodně těžký téma, no. To prostě ze srandy začala být jako dost vážná věc pro mě. Rozumím, rozumím. Ale už se to zase jako... Už to prostě bude. Prostě teď odezdám kladivo, dodělám Démoniku a pak asi křivý ostří zas. No. Jo, na to křivý ostří, tak to se teda fakt těším. To jsem zvědavý, co vypotíš. A nebuď na ně hodná. Hele, to už Marti. Jsem si nastavila, že to ani nejde. No. Marti, já ti moc děkuju za návštěvu. Já doufám, že se zbavila tak jako já. A já jsem se hodně bavila. Budu doufat, že se někdy potkáme naživo, aby se mohli ještě pokecat. Těším se moc. Děkuji moc za pozvání, bylo to úžasné, díky. Ahoj.